Ondřej Novotný a Michal Hamršmíd vás vítají při sledování turnaje GCF 26. Budeme sledovat první ze 3 titulových zápasů, které nás čekají. A už vidíme, jak do oktagonu přichází Lukáš Ťupa. Muž, kterého můžeme v tomto souboji považovat tak trošku za vyzývatele. Dá se tak říct, přece jenom 6 zápasů, 5 výher, 1 porážka. A tady už je jeho soupeř Viktor Pešta z Penta Gymu Praha. Horký favorit pro mnohé v tomto utkání, v té supertíze ve váze do 120 kg. Určitě 8 zápasů, 8 výher, už i ve Švédsku vyhrál, čili favorit. No a co si o tom zápase mysleli v podstatě odborníci a Viktor Pešta sám, to si můžeme poslechnout. Pešta, rozhodně Pešta. Proč? Zkušenost, síla, zázemí. Pešta vyhraje, myslím si, že tím, jak je flegmatický a jaký má za sebou zápasy, já prostě věřím jemu, myslím si, že vyhraje ten zápas s přehledem. Těžká váha do 120 kg. Tady prostě Viktor Pešta, který vyhlásil, že jeho snem a vlastně už i cílem je zápasy v zahraničí, musí tam bezpodmínečně vyhrát, aby se mu ten jeho cíl naplnil, protože ta porážka ho hodně přibrzdila. A v mých očích je i mírným favoritem proti Lukáši Ťupovi, který vlastně má asi 5 výher, 1 porážku. Tu porážku má se začním soupeřem s Čechem, taky neprohrál. Ale myslím si, že Viktor je komplexnější víc než Lukáš, ale Ťupa pro mě je velmi kvalitní bojovník, který ten titulový zápas zasloužil svými výkony. A nezatracoval bych ho. Samozřejmě on, když vyhraje, tak se možná startovat kariéra jemu, ale po tom všem, co vyhlásil Viktor, on ten pás musí získat. Bez něj by to bylo pro něj jakoby komplikovanější se dostat do světa. Ťupa v podstatě je v tomhle zápasu pro všechny velký outsider. Přesto má bilanci 5-1, s Čechem nikdy neprohrál, nicméně to, proč je outsider, je, jakým způsobem přistupuje k zápasu Pešta, nejen k zápasu, ale ke své kariéře. Bilance 8-0, vítězství ze zahraničí, velká snaha v podstatě se do toho zahraničí taky dostat a řekněme i nějaký věkový rozdíl a celkově to, jak ty zápasy vypadají, tak se zdá, že by Pešta měl být velkým favoritem, je favoritem i pro mě, ale je to titulový zápas. Pro oba první a tam nikdy nevíte. První titulový zápas málo kdo vyhrává, nicméně když je to poprvé pro oba, tak někdo bude muset a bude to pravděpodobně Pešta. Tak já myslím, že jsem silnější ve všech aspektech MMA. Nebudu prozřevat taktiku, ale myslím si, že v tomhle zápase mám jako dobře našlápnuto a že pokud neudělám nějakou zásadní chybu nebo nebudu mít zložit smůlu, tak si myslím, že je to moje. Vzkaz pro Ťupu, doporučoval bych natrénovat obranu proti krucifixu. Pojďme si představit oba muže tohoto titulového zápasu. Modrý roh, 32 let. A tady vidíme vzájemné porovnání 32 let, 192 cm, 112 kg pro Peštu 5-1. Jeho soupeř 8-0, ale tady je to, o co se bojuje. Nádherný pás GCF. V rukách nádherné dívky. Jinak 5-1 patří k Ťupovi, 8-0 k Peštovi. Jo, já jsem to spotil. Nevadí. Červený roh, 23 let, 193 cm a 120 kg. Penta Gym Praha pod trenérem Danielem Bartákem a Jiřím Mamutem Kaluskou a Michalem Novotným. 8 zápasů, 8 vítězství, jsou 3 KO a 3 submise. Zatím neporažený Viktor Pešta! 8-0, tedy nádherná bilance Pešty, kterou jsme slyšeli, která varuje Ťupu dopředu, aby si dával pozor na krucifix, což je jeho oblíbená technika. Tak uvidíme, nakolik to bude pravdivé. Jaká by měla být taktika pro Ťupu? Tak Ťupa by to mohl trošku díl držet v tom postoji, snažit se boxovat, ale on je taky spíš zápasník, takže určitě, když na zem, tak býte nahoře.
A tady Pešta jde hodně agresivně dopředu, dobré koleno a hezký loket. A Čupovi ten strch nevyšel, nedokázal to přetočit ještě zpátky na záda Pešty. Teď je v nepříjemné situaci, tady to je prostě Viktorova pozice, s který on umí pracovat. Jinak divákům musíme i říct, že ty titulové zápasy, co dnes uvidí, jsou na 5 kol po 5 minutách vypsané. Tady zatím drží dobře ruku. Čupa, aby se tam nedostal na ten krucifix, jak sliboval Viktor. A už je tam. A je tam. To je nepříjemná. Tak jsou tvrdé lokty a teď má Čupa strašně těžkou pozici. Obě ruce zamčené, nemůže se v podstatě bránit. A Pešta pracuje tvrdými lokty. Výborná práce od Pešty. Jak říkáš, odzbrojil Čupu, obě ruce mu znehybnil vlastně. Už ji trošku otevřel další tvrdé lokty. Nicméně zatím Čupa v podstatě bez problémů reaguje. Snaží se dostat z té situace, vidíte, jak zkouší zamknout alespoň nohu a trošku vymostovat Peštu, ale tento zkušeně to drží a bojuje, ještě to zkusil odhodit 110 kg Peštu, ale ten sedí ve vítězném sedle, protože v tuhle chvíli to Pavel Touš ukončil. A Viktor Čupa opět, tedy Viktor Pešta udělal opět to, co slíbil. Skočil si do toho svého oblíbeného krucifixu a Čupa neměl sebe menší šanci. Pěkný výkon od Pešty na zemi. A v tom postoji taky tady vidíme, šel dopředu hr, tady loket výborný. Tohle, kdyby Lukáš udržel, ale Viktor zase výborně to přetočil, tak cítil, že padá na zem, zatnul se a protočil Lukáše pod sebe. No a finále, které už bylo pro Čupu zkrátka těžko branitelné. Takže ve svém 9. zápase získává Pešta svůj první titul. A jeho cesta, kterou si vysnil a které chce obětovat v podstatě vše mezi evropskou a světovou elitu, tak může pokračovat. Určitě. Takže Viktore, na videu jsme viděli, že to měl být krucifix. Jo, já jsem to, aby to mám teda zajímavé pozor, teda si se snažil, ale prostě, ale když bych to řekl, já jsem se ani hodně jako neplánoval, ale bude si to říct máte sám. Tady rád třeba televizu novýho se pro diváky, ale prostě tam si spadl krucifixa. Krucifix teda. Gratuluju. Lukáši, Viktorovi to tam spadlo samo, nedá se tomu zabránit, kdy má to skutečně tak najetý. Tak já to jsem se teda připravoval na ten krucifix, ale nechtěl jsem ho tam pustit, no bohužel. Jak si dám, to bylo doma. Jaká byla taktika z té strany udržet to v postoji? Chtěl jsem to udržet v postoji, ale nějak se mi to nepodařilo. Lukáš Čupa, teprve jeho druhá porážka v kariéře. Víte, že Čupa je v podstatě v pořádku, samozřejmě až na tu malou ránu. Pešta je tady nový šampion.